večer. Vítejte u mimořádného zpravodajství týkající se mediálně sledované kauzy Klínec. Minulém týdnu jsme diváky naší televize informovali o neutěšené situaci tohoto nádraží. Reportáž přímo z místa pro vás připravil náš terénní zpravodaj Saša. Podívejme se teď na ní. Vážení televizní diváci, přeji vám příjemné sobotní ráno. Právě se nacházíme na jedné z nejvýznamnějších železničních tratí Praha-Dobříš, která svým umístěním blízkou infrastrukturou, blízkou řekou, kde je rozsáhlá lodní doprava, nedaleko je samozřejmě dálnice Berlín-Vídeň. Tuto stanici přímo předurčuje k tomu, aby se stala jedním z nejdůležitějších železničních uzlů v České republice. Sami vidíte, že přehlednost této stanice je opravdu na dost mizerné úrovni. Nástupiště, nadchody, podchody, výhybky, zkrátka málo kdo se na tomto železničním uzlu vyzná. Chybí třídění komunálního odpadu. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Alexandr Nadrbanov z televize Pornokošík Ván. Můžu se vás zeptat? Ano. Prosím vás, vyznáte se v této železniční stanici? No právě, že se tady vůbec nevyznám. Tady to není nikde napsaný. Stanice není správně označená. Víte vůbec, jestli se nacházíte ve stanici Klínec město, Klínec hlavní zastávka nebo Klínec hlavní nádraží? To tady není napsáno, no, bohužel. Takže já vlastně nevím, ze kterého nástupiště mi to jede. Jestli mi rozumíte. Ano, přesně tohle zjistila i naše televize. Ani hodiny tu nejsou. Jo. Děkujeme, děkujeme. Čili vážení diváci, jak vidíte, jeden z náhodných cestujících nám opravdu potvrdil, že značení tohoto důležitého železničního uzlu Klínce hlavního nádraží je na velmi mizerné úrovni. Příspěvek vyvolal bouřlivou reakci ve vedení Českých drah, které se rozhodlo tuto situaci okamžitě řešit. Naší televizi se podařilo získat exkluzivní záběry práce eskamontérů Českých drah. Na místě byl opět náš reportér Saša. Takže 90 a centimetrů musíme navrtat díru. Tak. Správně, přátelé. Dobrý, počkej. Podložku, matičku. Pak to tam prostě z té druhé strany normálně nabal. No, na to tam. Ten klíč, ty vole, jako páku. Už, dobrý. Tam. Jdeš? Už to sedí.
Pánové, jak to vypadá? Jak to vypadá u vás nahoře? Tak ty se to ojebalo takhle kolem té podložky, to se nemělo? Tento okamžik také dojde k připojení datové sítě spínané ze stanice Praha Zastávka, kterou většina vlaků bude projíždět, protože významný železniční uzel vznikne zde. A to plátno tamhle vzadu, takže bychom to mohli trošku utřít, že jo, naladit trošku. Pro televizi Pornokošík One, Alexandr Nadrbanov. V tomto okamžiku se nám podařilo navázat spojení. Přímo z místa se nám hlásí náš reportér. Sašo, slyšíme se? No, můžeš. Vážení diváci, jste svědky historického okamžiku. Za několik málo sekund bude slavnostně odhalena nová cedule Klínci, hlavním nádraží. Zde vidíte i prvního cestujícího, který tuto vlakovou stanici použije. Vidíme, vážení diváci, stáváme se svědky slavnostního odhalení. Je to pro nás velká posta, že jsme se mohli zhostit instalace tady s kolegou Karlem, že jo. Takže my teďka, jo. Karel se nevyjadřuje, že on je takový tichý týpek. Sašo, my tě neslyšíme. Tak bohužel nastal zřejmě nějaký technický problém, nemáme zvukové spojení. No, ty bláho, pohlasíš. No. Takže, pane Kavolejdo, já bych vás poprosil, jestli byste se zhostil této... O, to je pro mě velká čest. ...cti a stáhnu nám tuto záležitost. Bohužel. Vážení diváci, pro televizi Pornokošík One, Alexandr Nadrbanov a Igor Soloženicin. Děkujeme Sašovi. A na závěr má televize Pornokošík One pro své diváky jako jediná unikátní záběry toho, jak bude nádraží vypadat za rok. A těmito záběry se s vámi loučí Karl Furzingetovi. A nyní už, vážení diváci, vidíte stav, který vzniknul po lepším a přehlednějším značení této železniční stanice. Zároveň se zlepšilo i třídění odpadu na této stanici, jak si můžete povšimnout. Zde nádoba na sklo, zde nádoba na plastový odpad. Po instalaci přehledné cedule na tomto nádraží se zeptáme náhodného cestujícího, jak je s touto situací spokojen. Teď to je naprosto dokonalé. Děkuji vám. Já taky děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Vidíte, vážení diváci, akce přináší kýžené ovoce, cestující jsou spokojeni, situace zde na tomto nádraží začíná být přehledná. Dobrý den, jednou klient z hlavní nádraží. Případek na EC-čko, prosím vás. Prosím. A kolik mi tady, prosím vás? Nastupujte do osobního vlaku číslo 19.033. Jo, dobře, děkuji vám. Měchenice a Dobříš, pravidelný odjezd 16.33. Klínec, hlavní nádraží. Ze směru Praha, dostávka, pravidelný příjezd, 16:37, přijel k nástupišti číslo 37, služebně kolej 92.